Zdravím příznivce železnice i všechny ostatní. Mé jméno je Pospa a já vás vítám u dalšího Let's Play z Train Simulatoru 2020. Dneska navážeme na minulé video, které se vám strašně líbilo, tak jsem si říkal, že si dneska dáme takový bonus, no a to bude posun ve starém městě tady s touhletou soupravou. Máme to odvěšeno, no a my to samozřejmě nesmíme nijak protahovat, protože tady Brailovec na soupravu musí najet a pokračovat dále do Luhačovic, to znamená, že my samozřejmě okamžitě začneme vytahovat. Neřešte úplně ty návěstidla, víte, že to tady ve hře nejde vždycky nastavit úplně tak, jak by mělo. Ještě shodíme ty dva smetáky. No a dneska jsem si tady připravil takový posun, snad se vám to bude líbit, bude to asi dost sestříhaný, uvidíme, jak se mi to nakonec povede. Každopádně teďka pojedeme až hodně směrem, dalo by se říct, na Uherský Hradiště. Uvidíte, tam tu část starého města jsem ani moc neznal, ale jsou tam takový pěkný koleje, kde se bude dát snadno, tady tahle ta naše souprava, ze kterou jedem, kde se bude dát snadno oběd. Protože my samozřejmě potřebujeme se dostat z druhé strany té mašiny, povezeme ji potom zřejmě zpátky do Prahy, no a k ničemu by nám nebyla v tomto pořadí, potřebujeme jí oběd a pak teprve si vzít ten posilový vůz, co jsme tam minule vezli a tak dále, to všechno uvidíte v průběhu, nebudeme zatím příliš prozrazovat, čau, nazdar pane kolego. Tak, tady to bylo takový trošku divný, že jsme měli volno a teď už máme stůj, což je ale dobře, protože stejně jsme posun, takže si myslím, že je asi lepší jet proti stůj, než jet vyloženě na barvu. Takže v klidu šibujeme a stůj nebudeme řešit. No a tady teďka po levé straně už vidíte trať odpojující se právě na Uherský Hradiště. No a mimo jiné tady takový dvě šikovný poměrně krátký koleje, protože kdybychom tu mašinu objížděli vyloženě ve stanici, tak by to bylo strašně nadlouho. A tím co tady, když se podíváte, tak to bude takový šikovný jednoduchý. Tak, dáme si to tak nějak, ať vidíme na brzdič, samozřejmě dá se brzdit i jenom tím BPčkem, ale brzdí to dlouho, protože samozřejmě ty dvě mašiny dohromady to máte nějakých třeba 150 tun a to už prostě něco váží. Tak, to jsem teď tak střelil od oka, spíš víc trošku. Tak, tady takhle ji asi můžeme nechat, kolik tam máme, dobrý, to nám bohatě stačí. No a pomalu, ale jistě se pustíme do toho posunu samotného. Přitáhneme si přídavnou. Povolíme, no a rozvěsíme a budeme vytahovat do šturcu. Tady toho pohledu si poměrně važte, protože je to jedno z mála míst, kde jde takhle nádherně rozsvítit posun dovolen, takže to je samozřejmě vzácný. No a můžeme se rozjíždět, bílý vzadu jsem si rovnou rožnul, to je v pohodě, měli bychom mít všechno v pořádku. Tak a vytáhneme to tady kousíček do šturcu, no a objedeme. Tak, můžeme za to trošku víc zabrat. Tak, ono to jde krásně rychle, ale samozřejmě valit 40 tady určitě nebudeme a to z toho důvodu, že ta kolej je hrozně krátká a my fakt jedeme jenom kousíček, což už teďka asi vidíte. Takže my zajedeme jenom tady za návěstidlo, s tím můžeme tady pozhazovat nějaký věci, protože to už nebudeme potřebovat. Tak a tak nějak, ať na to návěstidlo v klidu vidíme, což bude asi trochu natěsno. Ale to nevadí, na té koleji rozhodně celý jsme. Tak, zastavili jsme, přelezeme si na druhou stranu, takže takhle, tohle povolíme. Tohle všechno můžeme nechat tak, jak je a vypneme řízení. Jediný, co je trošku tady problematický, že ty pozičky ani ty kompresory nám tak nezůstanou. To znamená, že my si je tady sice necháme, ale potom oni už tak nebudou, když se na tu druhou stranu vrátíme. Stejně tak, tady si to všechno zase musíme pozapínat, ačkoliv by bylo logický, že už to tak dávno máme, to je asi úplně jedno, který sběrač, třeba zase tenhle. Navolíme zase stejnosměr. No a to je asi tak všechno. A jak vidíte, tak na to návěsidlo vidíme úplně úžasně. Každopádně ještě nemáme přehozený vyhybky. Tak, teďka už po právu nám tam svítí posun dovolen. Takže opět houknem, to jsem asi úplně nechtěl. Jsem jaksi omylem, dobrý, jo, stačí. Omylem jsem zmáčkl Včko místo Bčka, tak a teď si můžeme ukázat, jak se do toho dá krásně opřít. A to by samozřejmě šlo i víc. No a pak to taky ale musíte rychle stahovat, pokud nechcete tu 40 moc překročit. My jedeme 38, to je úplná nádhera. No a najedeme tady na naši mrtvolku zase z druhé strany. A potom vám vysvětlím, co bude následovat dále. Tak, tady teďka máme stůj. Ale to nám asi zas tak extra nevadí.
No, no nevadí, no. Dobrý, dojedem normálně tam na tu kolej. A potom pojedeme zpátky zase na naši mašinku. Tak, anebo nemusí ani jezdit až tam, stačí jenom tady za výměnu. Sice tady není žádný trpajzlík, ale to je asi docela jedno. To nám takhle bohatě stačí. Řekněme, že tam nějaký je. A opět, stejně jako předtím, to pozhazujeme všechno, což zase bude nějakou dobu trvat. No, to není všechno tak rychlý. Tak, přes rychlobrzdu do závěru, vypneme řízení, ještě směr samozřejmě. Dobrý, to bude lepší. A na konci samozřejmě musíte povolit BPčko. No a teď, když přelezeme na druhou stranu, tak ale uvidíte, že ty pozičky a ty kompresory jsou zase tak, jak byly, takže to zase musíte všechno nacvakat ručně, což mě na tom teda jako malinko štve, ale to nevadí, řízení, hop, tohle to bychom měli, zapomínám na sběrač, ten to chce dělat dřív, protože to samozřejmě nějakou dobu trvá, no a teďka teda samozřejmě zase počkáme, než nám otočí výměnu. Tak, najíždíme na soupravu hezky, teďka musíme rychle zmizet, aby mohl odjíždět vlak na Luhačovice, i když my mu vlastně nezavazíme, on už tady může jet po TT, tak to je v pohodě. To mně nedošlo, to je v klidu. Ještě má nějaký čas, teď přesně nevím, kolik tady je pobytu, ale v případě, že bychom přijeli včas, což vzhledem k tomu, že jsme jeli s mrtvou mašinou, je dost nepravděpodobný, ale dá se to zvládat v klidu. Pokud samozřejmě jedete včas. Tak a teď tady koukám, že mám blbě brzdič, ale to je detail. Ale co není detail je, že půjdem koukat asi radši z okna, ať na to nějak pěkně najedeme. Přece jenom je to takový lepší, tady když se podíváte, tak skoro jsou vidět nárazníky, nejenom skoro, ale úplně. Takže se s tím dá najíždět fakt moc pěkně. I když vám trošku chybí, že nevidíte ani rychloměr, ani samozřejmě jak moc to máme nabržděný, což je maličko problematický a trošku nám to tu situaci stěžuje. Každopádně já myslím, že my se s tím popereme úplně v pohodě. Tak, to jsem úplně nečekal, že se takhle bagnou ty nárazníky. Tak, doufám, že jsme tam aspoň jako najetí. Ukáž. No, teď to teda úplně nevypadá, jako jo. Oni se ty nárazníky prolomili. Tak, to zkusíme trošku stlačit. No. Tak, tyjo, nečekal jsem, že to bude takhle blbnout. Ale podíváme se, půjde nám to přivesit? Půjde nám to přivesit úplně v pohodě. Tak, teď samozřejmě počkáme, než odjede rychlík a pak budeme s posunem pokračovat. Tak doufám, že se vám projíždějící rychlík líbil. Říkal jsem, že to dneska bude takový sestříhaný a pokusím se si s tím trochu vyhrát, tak snad se vám to aspoň trošku líbilo. No a my pokračujeme v posunu, po tom, co nám otočili výměny. No a teďka projedeme kompletně celou stanici až na Huštěnovický zhlaví. No a pak uvidíte, co se bude zase dít dál. Tak doufám, že mám zase všechno správně, pozičky, jo, vypadá to, že jo. No a můžeme šibovat v klidu. To bude docela dlouhá cesta teďka, já nevím, to dohromady může být třeba kilometr a půl nebo hodně, než to celý projedem. A samozřejmě při posunu můžeme stále jenom 40. Na to nesmíme zapomínat. Tak, záměrně tam nechávám to stůj, přijde mi to lepší, než abychom jeli na barvu. To by byla asi zbytečná fikce. Tak. A teď už tam máme krásně 40. A valíme si to a projíždíme stanici. Takovej pěkný pohled, jinak za ten týden, co jsme se neviděli tady v Train Simulatoru, tak se udála jedna poměrně zásadní věc, a to, že skutečně zdechla 150 na Slováckém expresu a skutečně ji zachraňovala olomoucká dispečerka v té době 362.009. Bylo to sice opačným směrem, ale nic to nemění na tom, že to, co my jsme si tak trochu nasimulovali a přivolali, tak se opravdu stalo a 150 na Slováckém opravdu skapala těsně před Štěpánovem. Bylo to teďka, dneska je pondělí, takže to bylo někdy si ve čtvrtek, možná ve čtvrtek, zkrátka pár dnů zpátky. Tak, tady projíždíme kolem odstavené hydry. Tady kolem budovy musíme opatrně, kdyby náhodou tady někdo byl.
Ale vzhledem k tomu, že nás berou takhle kolem budovy, tak tady asi teď nic nepřijede od Břeclavy. No a tam vlevo vidíte to Bčko, který jsme měli na konci. No a proto si samozřejmě jedem a společně s tím tady budem vyčkávat na nějakou další cestu zpátky na Olomouc a na Prahu. Takhle to tady funguje. Samozřejmě my to máme ještě ozvláštněný těma dvěma lokomotivama, jinak samozřejmě vyjede jenom jedna mašina, vezme si ten posilový vůz a tady vyjede někam na výtažnou a čeká. My to máme ještě trošku jiný tím, že ty dvě mašiny máme dvě. Ještě by se samozřejmě dali obět tady, to mě taky napadlo, tady by to bylo asi i jednodušší, ale tam to bylo zase takový trošku zajímavější, takže si myslím, že to ničemu nevadilo. Tak, už jsme zase hezky na druhé straně stanice, ovšem tady musíme až za spojky, protože se potřebujeme dostat kompletně na druhý zhlaví. Jinak jestli jste si všimli u toho rychlíku, já jsem říkal, že on bude moct jet po jiné koleji a my mu zavazet nebudem, ale nemohl, tam taky zase z druhé kolejové skupiny se nedá jet jakoby rovnou tam po té koleji, takže musel přes ty stejné vyhybky, přes který jsme jeli my. Tak, tady zajedeme hezky teda až za spojky, uvidíme ještě kam jedeme, jestli do první nebo do druhé, to se dozvíme za chviličku, ale ono je to docela jedno. Tak a tady není trpaslík? Ne, není. Takže až tady za toho, ať to máme teda správně. Tak a na dvě mašiny ať jsme. A to budeme úplně v pohodě. Můžeme klidněji prudčej. Tak, pohoda. Šup, zastav. Tak a teďka nebudeme měnit stanoviště, protože by nám to vůbec k ničemu nebylo. Na tu druhou mašinu stejně nepůjdeme, to znamená jenom počkáme na přestavení a budeme sunout. Tak si představte, že tam máme posun dovolen. No a suneme zpátky do stanice s tím, že tady je ale blbý, že máme blbě pohled z okna, protože ho prostě máme na druhé straně. Což je ale jenom takový detail, no zase tak nevadí. A použijeme asi radši nějaký vnější pohled, to bude asi přece jenom příjemnější. Tak, hezky na přední sběrač, i když u toho posunu to zase tak důležitý není, ale tak asi je to lepší. No a valíme. A jako mně se ten pohled z okna líbí nejvíc, jo, to je takový nejreálnější. Jenomže když jsme na druhé straně, tak už to trochu realističnosti ztrácí, no to nevadí. Tak. Nebudem to přehánět s tou rychlostí. Zase tam máme stůj, to je nám docela jedno. No a najedem si na ten vůz. No a tady na tu kolej, přes kterou jedem, nevím, jak je to tady značený, co to je za číslo, to je docela jedno. Tak na té potom počkáme a budeme čekat na... Jo, OK. V pohodě, nic se neděje. Nenapadlo mě jaksi, že při koukání z okna taky musíte dávat bacha na Mirel, ale tak to už k tomu patří prostě, no. Tak šup, povol se. Tady je verze 3, myslím, Mirelu nejde odmáčknout za jízdy, zatímco 4 už jde. Jenom takovej detailík. To znamená, že tady opravdu musíte zastavit. Hezky počkat, než se vám to povolí. Což ještě bude chvilku trvat. A pak budeme moc zase sunout. To mě mohlo jako dojít dřív, to máte sice pravdu, ale nevadí. Tak a zase Mirel prostě ani při posunu, bohužel, nevypnete. Tak, radši se kouknem, no a pokračujeme. Pokračujeme na to Bčko. Jinak bývá to třeba i BMZ standardně, ale Bčka většinou, když je těch vozů víc. Tak. Kolik to má smysl rozjíždět, no moc ne, těch 20 nám asi bude stačit. Hodíme to do výběhu a jdeme koukat zvenku, to je asi nejlepší. Budeme si myslet na to mačkání Mirelu a bude to úplně v pohodě. Tak, tady při tomhle pohledu nevím, proč to jede teda na mín snímku, jo. Tomu úplně nerozumím, ale žádná tragédie to není, že bys to nějak extra lagovalo. No, docela taková mašinka navíc vám tady znepříjemní situaci. To se jako musí uznat. Tak, jak jedem rychle, hodně rychle. A vzhledem k tomu, že ono to tím BPčkem zase tak dobře nebrzdí, s to možná i takhle trošku škrábnem. Dobrý, jsem jenom potřeboval zregulovat tu rychlost.
To jsem měl tak moc to BPčko přitažený. A to jsem asi úplně nechtěl. No, to nevadí, tak dojíždíme opatrně. Trošku za to ještě vezmem. Protože jsem si úplně nebyl jistý, jak to bude reagovat s těma dvěma mašinama. Tak, to nám asi stačí. Je to takový nešikovný, jak se nemůžete dívat jakoby normálně z okna, tak prostě je to takový... Je to v tom simulátoru to takový trošku pracnější. Ale zase máte ten vnější pohled, který byste ve skutečnosti neměli, i když to byste měli nějakýho člověka, který by vám při sunutí říkal, to je taky pravda, když jedem takhle s více mašinama. Po případě samozřejmě se soupravou. Tak a teď do toho musím nějak opatrně ťuknout. Lidi v tom nejsou, takže zase jako nějaká super peřinka to být nemusí, ale to nějak vypadá. Tak, zase nám to tak jako trošku pochybně stlačilo, ale myslím si, že to bude dobrý. No tak, jo, je to úplně v pohodě. No a teďka teda, no ne, nebudem to rožínat, necháme tam stůj, svěšený to máme. Takže nemusíme dělat vůbec nic, jenom jsme změnili směr. No a vytáhneme to. Jinak ty rychlíky křižujou v Uherském Brodě, to znamená, že za chvíli přijíždí opačnej a my budeme moci valit zase na Prahu. Tak, můžeme se do toho pořádně opřít, ať si ukážem potenciál mašinky. Tak, to je paráda. A teď samozřejmě rychle zhazovat a uvidíte, že už tak těch 40 přežerem. No jo, to nevadí. Tak jsme si ukázali, jak je to rychlý. Tak a teď si jak ukážeme, jak dobře to brzdí. Ať nezajedem příliš daleko. Nevím, jestli jsem to nepřehnal, budem za návěstidlem. No, trošku jsem to přehnal. Dobře, už jsem dělal trošku moc velký kraviny. A teď jsem to ještě dal do závěru, no paráda, tak to se mi fakt povedlo. Dobrý, nevadí, no. No tady, jak nemáte v tom cit. Tak, to ještě kousíček potáhnem. Ale viděli jste, že to brzdilo fakt moc pěkně. Šup, jedem. Tak. Kolik nám tam chybělo? Nám tam chyběly třeba 2 metry, no. To nevadí. Tak, teď už by to BPčkem nebylo úplně dobrý. Už bychom špatně ubrzdili, už přece jenom máme 2 vozy, což už je docela dost. No a tady teďka budeme vyčkávat zase na příjezd slováckého expresu z Luhačovic. Doufám, že se vám to líbilo, byly tam i nějaký kravinky, trošku jsme si s tím hráli, zabírali zbytečně moc a zbytečně moc brzdili, každopádně to nevadí, byla to možná malinko fikce celý, ale já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud jo, tak samozřejmě nezapomeňte hodit palec nahoru, no a já se na vás budu těšit zase u nějakého dalšího videa, takže pro dnešek, čau čau.